Very se mu omlouvám, ale došla mi paměť, tak to vidíte takový výstřih. A jdeme dále. Takže, vidíte tady, prostě jsme tam, kde jsme to, tam, kde se to vyplo. Ještě, že jsem se díval na kameru, jinak bych se nahrával dál zase. Takže. No já vím, já jsem se jenom potřeboval. Ano, zipline. Zipline je to, že se tady prostě přisáknete na tady toto. Yo, man. Pojď sem, kamaráde. Budem tě na kouli a pak do hlavy. No, do srdce teda. Oh. Oh. Bim, bam, headshot. Oh, sniper, kde je? Oh, fuck. Podívejte se na tu krásnou hedanu. Krása toto. Hmm. Oh! Vlastně si nevšiml. Ne. Aha, sniper z vrchu. Sniper z vrchu! Jo. Ok, 15 minut ještě. Do 15. Ok, tebe si ještě jednou vychutnám. Tebe si ještě jednou. Jednou si ještě vychutnám. Pojď ke mně! You have Patrick will have the weapons. Oh man, pěkně si mu zakroutil krkákem, krčákem, pěkně. Pěkně, pěkně, úplně. Krásně, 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 je to krásně. Krásné, že to krásné. Vzhledem tomu, oh, Intel, podívejme se na Intel. Big shit, ano. Ok, takže tam ten se nečumí, takže rychle. Teda pomalý. Ano, kámo, asasín. Ještě jeden je dole. Kdybych si ho taky vychutnal. Mě ale uvidí. No, pokud mě uvidí, tak jsem v ryti. Takzvaně. Pokud se otočí teda. Ok, jakže on se to točil, tak to. Fak já hořím. Hoří mi řit? Už ne. Špisk. Pojď, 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 bum tě, kámo, dozad. Ok, jsme stealth. Procházka parkem, kámo. To je teda good přirovnání. Svítí mi to do ksichtu, normálně to slunko. O, tady se si nevšiml, Blackjack. Náboje nemůžu, vezmu si teda nějakou... Ne, nevezmu, tady to jsou zemekračky. Armor, ten bych sem si mohl koupit, který na který nemám samozřejmě. Ballistik. Ten si koupí, ne, blast si koupíme za 6000, to je dobré, ten je dobrý. Takže 6000 našetřit jenom. Jo, tentokrát si vezmu tuhle zbraničku, ale že by se mi zabil tak zase vrchu. To je takové lehké, ze zvrchu prostě. A ti dám trouble. Bjač, bjač, bjač. Long range, bitch. Nesmíme je příště zalarvovat, já už na ně kašlu příště. Jo, Leon Grange, jo min. O, oh, ještě jeden tady má, jo. Kámo, pomož mi trošičku. Jen se ukaž, kámo. Show me your head. Jo, headshot. Okay, dáme zipline a budeme střílet přitom. Bitches, nebudem střílet teda. Až teď. Okay, on je pode mnou, ale. Až půjde nahoru. Hihi, to je mu. Ještě jeden. Jač. Smolom já. Au, fuck. Aha. Další sniper. Ježišmarja, ale to bylo dobré, jak jsi potom v žebříku. Hej, čau, bum, tě, leva pryč.
Ok, takže tentokrát je radši nebudu vyprovokovávat, takže jdeme na to. Jo, už jsem to slyšel jednou, dokonce dvakrát. Kde jsi? Tady. Dobře, krýmě. Kámo, sice mě neslyšíš, jo? Ani mi nerozumíš, protože já mluvím česky, ale... přece jen. Okej, okay. Oh fuck, tam ne. Takže já půjdu teď tady k... na ten žebřík, ale jak to tady je? Okay, tak já jdu dolů. Rychle, rychle. Tak, tak. Headshot. Táhni, kámo. Ne, no tak jo. Jeli, běž dolů. No pes, bitches. Jeli, dej mu ten mlý a tak jdi do prdele. Jo, dobré. Good, je to. V cyklu docela. Není to v cyklu. Dělej snipře, vole, trošku mě kryjí. Vole, vůbec mě nekryje. Vole, díky, že jsem hážeš tři granáty, jo, ale tak jako voz mi to nepomáhá. Táhni někam, go the hell. Hej, já mám hledat jako prase. Kolik jich ještě bude? Milion. Kam lezeš jako? Si jako myslíš, že kam jako leze? Teď náboje rychle. Jo, man, to jsem rád. Velmi. Okay, tak můžeme jít konečně nahoru. No, takže. Šlo to docela po másle. A já se s vámi rozloučím za tak za 4 minuty. Počkej, máme blackjack, takže si rychle koupíme náboje. Tak, achievement, teda hobby. Já si teď šetřím na... Ten. No, tak já je nechám, kámo. OK, dudy. Tady jak poručí nějaký. Že bych sem to vyprovokoval. Žádné takové, kámo. Žádné poplachy tady nebudou. A tam ty mě viděli. A tady ti to vedle vůbec, tyjo. To jsou blbci. Nope. Pojď. What? Nope, zezadu. Ne, kámo, to nemusel. Proč tam se mnou nikdo nejde? To by mě zajímalo. Nevadí, ale tentokrát nebudu muset vyprovokovat, protože tohle jinak nejde. OK, takže, no vlastně náboje mám, takže dobré je to, vypálo. Takže tomuto prvnímu dáme pěkně headshot. A tady tímto pěkně roztřískáme jejich pěkné lačné prdele. Chcete to vidět, kámo? Headshot. Fuck, co to měl, brokovku bez tak. Jsem rád. Ten zavčí měl jak blbec úplný. Kokos. Shit, man, they're crawling all over this crate. I'm laying the first set of charges. Get to the server, grab those
encryption codes. Triple kill, yo, cripple. Spony cripple. Létá, kamarád můj. Letěl pěkně do Ameriky tam někde. Jsi tam zabydlil, pěkně tady vidíte šňůry, pěkně na zemi. Ještě co víc, jste tady mohli tak vidět nějaký generátor. Tady ten rozbiju, tak ne, nebudu si plýtvat nábojema. To mi připomíná, že bych sem si je mohl koupit. No, budu si zakoupit nějaké nábojky. Abych jsem nějaký měl, jako víte co, nemám žádné už. Já nemám moc nábojů. Jo, já mám! Dobrá, já si místo nábojů koupím teda ten blast. Takže blast. Blast, ne, balistik ne. To je za stejnou cenu, ale já si koupím blast. Dobré. Vím to. OK. Tak. Jo, máme 48 peněz, což je docela neprofesionální, protože máme málo penízků. A my jdeme pěkně do červeného světla. Hop tam! OK, ale já se s vámi asi teda rozloučím, nebo ne? Ne, ještě ne. OK, tak kam teď? Oh, fuck, tam ne. Co teď máme? Je. Yeah. Kleště. Něco jste viděli, kamarádi, nechte z mě. Masacre. Jač. Noupes, moupes. Oh, fuck, to byl můj. Ti bílí nesmím zabíjet, ty bílé. Jak jsem si všiml. Mlý a tak, bíjač. OK. Teď fajtím proti Hellgastům, pro US, teda US, ISA. Pojď sem, pojď. Bom ti, máš to tam. Počkej. Kde to tady je, co to tady, jo tady. Kámo, dej to tam. O, já jsem úplný hacker. Takzvaný hacker. Čekaj toto. Jsem hacker. Bacha na mě. Dělej, to nereaguje. No aha, takhle. Tak, a je to hacker, jsem hacker. Oha, fuck. Tak si hodně. Rychle. Toto. Jsem hacker. It's gonna draw some attention. You better dig in. I'll be there as quick as I can. Já jsem hacker, kámo. Já jsem hacker, slyšel jsi? Já jsem hacker. Už jsem to říkal několikrát. Slyšel jsi mě? Já jsem hacker, říkám. Tak si na mě netroufej. Ne, zezadu ne, s brokovkou. Ne, on mě kopne. Splně jedna. Teď mě zabije, vole. No, co říkám, vole. Z jedné, z druhé strany, druhý z druhé strany. No, není zále, já se asi rozloučím, takže pokud se vám tohle video líbilo, ještě ne, já to dodělám dneska, teď to dodělám. Jo, kámo, pojď si pro mě, pojď. Ne, to jsem nechtěl. O, to bylo pěkné. Fucking shit, bitch. Biatch. Don't look at me. Cause I'm kill you. I'm killing that bitches. Bitch. Okay, oh fucking shit. Ne. Hey,
Letátek, letátek páni. Oh fuck. Létají. Pěkně jim to létá. Vám to létá, kamarádi. Létáte, létáte? Ano. Pěkně ti to létá, kamaráde. Pojď. Mlý atak. You're done here, okay, pojď za mnou. Tak pojď, otevři mi to. O, díky, kámo. A takový takzvaný blackjack by tady pro mě nebyl. Byl. Za to jsem rád. Man. I nábojem. To mi stačí. Zatím. Okej. Tak, co tady? Co vole, ty mají nějakou novou zbraň? Dej mi ochutnat. Tak ne no. Otevři to, nebo si naštvu. No, přesně. No, otevři to. No, ale ten nějaký sken mě tady bude zase skenovat, ne? Co to jako je tady? Jdeš nebo budeš tam čumět? No, konečně. Tak jo, budeme zase setovat charges. Neboli dávat tam výbušniny na to. No jo, no. Takže teď jsou zase všichni nahoře. A já je chci zabít potichu. Což není to těžké, teda lehké. Takže to nebude vůbec lehké, protože to bude muset pozabíjet celé tady. Ani se nestrefí s tou brokovkou, vole, radši s tím nechoď ani. Ne. Ne, dneska ne. Teda doufám, že dneska ne. Ne, kde je, vole, kde je? Ona, aha, on je nade mnou, ty jsi nedu mě. Headshot, no. Headshot. Pojď za mnou, pojď kam. No, blackjack. Dáme to tady a pěkně si to vezmeme. Emo. Good, je to good. Tak jo, save bylo se mi to s blackjackem. Takže půjdeme nahoru a dáme sem na výbušniny. Nebo ne výbušniny, nevím co tady chce dělat teda. Aha, tak já to mám teda zase hacknout, já jsem hacker. Nope, fuck, to nedám, to už vidím. A dal jsem to, já jsem skiller prostě. Ne, ještě jedni tady jdou na mě. Fuck, oni mají snipery. Kuck. Mají snipíši, snipíky mají. Aha, ty jsi tady, kámo, máš headshot. Jsi chtěl ho? Máš ho mít. Kámo, pěkná hlavička, to ti musím uznat, pěknička. Jak mi někoho, ty svině jedna. Vyžírko jedna. Vole, říkám ti, nech mi někoho, vole. Thank you.
sist. Ne, nežer mi všechny jako. Všechny mi vyžereš. Jsi strašný žroun. Víš to? Já vím, kámo. Okej, okay, teď vezmu toto. Ne, hobby toto. No a teď toto. No fakt toto. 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 A toto. Dobré. To jde si ale. Kde? Kam? Odkud? Kdy? Jak? Fuck. Goodbye, my friend. Nope. Tak co? Co jsem dneska dostal? Oh, Lance Corporal. Oh, reward 5000. Je to parádička. Takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte na like a na subscribe, neboli odběr, abyste viděli moje další videa z této hry a z mnoha jiných her. Takže mějte se teda superové, už se na vás těším u mojich dalších hrách. A mějte se superové a čau. Teda nazar kule, nazar vitaj kule, chytaj, takhle.